Ty vole, ty brzdíš, tak se chují. Tak on se zpomalil. Ty vole, já nevím. Já si předtím brzdit. On rád začal předtím brzdit, vole. Velká, ne? Je, no. Ti říkám, mám z toho respekt, když jsem to skočil, vole. Takže Bajfelk jede. A Matěj zkouší moje kolo. Co? Co tak ta pružina, vole, mi to obrazilo. Ty pičo. To bylo pasr, to nechci, no to si mám. Enduro nechci. To je blázen. Sklával jsem pomalu na tě přes řídítka, pičo. A to čestá? Ahoj, čau. Přijeli jsme s brachou po dlouhé době na kolo. Jsme za Fritkem na takovém kopečku. Havířova to tu mám 22 km hodinu cesty, takže pohodě easy. Člověk se projede, pak se tady trošku v lese pojezdí a může zase domů valit. Jsou tu menší traily, takové tři liney, minutu, jízda. Jsou tu také malé skoky v lese, hrabanka, dobré poježděníčko, no. Takové pro začátečníky. A je tu jeden takový skokanek, který jste viděli. Je takový trošku drsnější, no. Bracha mám letěl přes řídítka. Já jsem ho na skonec radši neskákal, ale máme natočené jenom dvě lajny, no. Třetí lajna je s tím velkým skokankem. Je celkem vedro, už tady šaškujeme dvě hodiny. Jsme v řízení a to jsme moc nepojezdili. Teď si dáme takový menší sestřih, tak se podívejte. Tak tu trapárnu. Klepnem si rukou, jo, Matas. Co to? Rukou. Tak jdem na to. Co si mám? Klepnem si na kameru. Tak jdem na to. Také za čapek. Tak, trefil jsem ten naši dek. Matěj se nějak osmikoval. A teď už to začíná. Vyjíždíme do lesa. Druhý skok. Dobře. Matejka. Mazec. Tak. Jedna lajna. Tak, to bylo boží. Pěkně mraveniště tady v lese. Jak se to hej bemží. Je vedro jak svině. Bracha už je unavený. Tak dáme si druhou lajnu. Tam je jenom jeden skokanek. Smyk jak prase a jsme dole a to ještě nějaká cestička, tak jedeme. A jsme zase napojili zpátky na tu první lajnu. Maras, dobrý masakr. Bracha si dává oddych. Zase příště někdy, čau. Ahoj. Bylo to tak, bývalo se být.